už nic. Kapr. Ty vole, jak jste to chytil, prosím nás, na co jste to chytil? Na boilies. Boilies. Není ten kapr drobet mrtvej? Jako drobet jo, ale ještě ne úplně, jo. Ještě to chce ale podívej se na něj, jo. Ale jo, tak už si jede, jo, šunda. Ale myslím si, že tento zážitek je nepopsatelný. Krásný, zdravý jarní zaplístěný kapříček vám opravdu dá vůni šupněnosti. Pak jako šmakuje mi to, jo. Někam je docela lituju, že jsem ho neklepnul z brda. Jsem mu dát pěkně na pánvičce. Mlavej většinou. No, jako já tady chytám většinou ryby. Chytal na boilies, jo, od pana Nikla. Má to luxusní boilies, hlavně tu od panou Selku. To je fakt nejlepší. No, hlavně tady hodně bustru, je tu bahínko. Tady vidíme krásný revír, prostě jo, kapříci kolem 2 metrů. Jo. Jo. Tak jsme tady, vidíme, že tady teče voda. To většinou bývá, když jsme u řeky, jo, že tam teče voda. Jsme pod jezem, jsou tu zase kapři a sumci kolem 3 metrů. Nedělá problém je chytit na takovouhle špičku nebo na smáčka, jo, tak do těch 5 cm, ty 3 metrový sumci se pak berou. Se ten takový proutek do těch 14 gramů, 12 vlasec. Ty mrdneš, tak tím drbeš vodno, ty vole bum prás, vole a sumec. Dorazím brzdu úplně na doraz a vypačím. Ty 3 metrovky mi nedělají problém. A jak často, kolikrát vám tak vezmou za nějaký čas, řekněme za hodinu, kolik jich tak vytáhnete? Kolem 300. Ne, mluvte v realitě, prosím. 250, jsem druhé přehnal. No to je ale slušný, ne? No ne, moc to není slušný, no, už to nebere. Tady vidíme, že když plusnu, takže to poplave pohladní je. Je to fakt bomba tady, jo. Kapr, smrdí mi dusek. Svině, po ně. Dost často to taky, já myslím, že se podívá na kapra, možná. Ok, jdeme. Zaberu tebe, řekni. No tak tu není. Takže jdeme zpátky. Jdeme zpátky. Tak tu furt není, tak teda už půjdeme konečně pryč, jo? Ok. Jo? Já ty někdy vole přeleznu na taky takhle moc.